Jak začíná každý výlet? No tím, že člověk stane z postele. To se za chvilku stane. Jako vážně. Slibuju, ještě 5 minut vstávám. Ne, já do té Příbrami vážně vyrazím. Tak jsem dorazil do této krásné Příbramy. Krásné. Možná myslím trochu ironicky, alespoň tady z autobusového nádraží. Já jsem teďka dokončil můj stream s diváky, protože jsem si řekl, že bych mohl nějakým způsobem uvést, že jsem tady, aby za mnou mohli přijít ti, co by za mnou chtěli přijít. A zatím čekám, podle všeho tady budou aspoň tak 3-4 lidi, takže se na ně těším. Zatím tady počkám těch 20 minut. To je málo známá věc, ale tady v Příbrami byla poprvé vynalezena zima. Nakonec se tak za mnou skutečně zastavili 3 lidi na krátký pokec a jeden z nich, Hinek, se mnou i zůstal na celý výlet. Budeme předstírat, že jsem ho nevyužíval jen kvůli jeho autu. Protože jsem si řekl, že správný odložený výlet by neměl být pořádně plánovaný, tak jsem si nezjistil, jestli má Hornické muzeum otevřeno. Ne, nemělo. Ale pořád pěkná budova. Jeli jsme tak hledat zajímavé věci ve městě, až jsme narazili na uran. Do 32 mi to ukazuje, to je nejnižší, co jsem kdy viděl na tom. Je trapný potom. Vyšli jsme na Svatou horu a uviděli 400 let starý dub. Hinek se ukázal být skvělým průvodcem s důležitými informacemi. Proč to má takovouhle krásnou barvu, Hinku? To bylo původně růžový. Historikům se to nelíbilo, tak to přebarvili na oranžovo. Nemají to být právě historici, kteří to mají uznávat? Ne v Příbrami. Svatá hora byla tak nějak to, co byste čekali. Něco jako kdybyste dali papežovi veškerý kapesný najednou a on to utratil za blbosti. Hinku, tyjo, já bych chtěl na nějakou svatou výpravu, kam pojedem? To třeba Jeruzalém. Tak do Jeruzaléma. Protože to je asi 3 km od Příbramy, je tam taková hrozně velká hnusná halda, tak se na ní jdem podívat. Urán! Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, Příbramská halda. V Příbrami se řeší, že nějaká společnost ty haldy chce přetěžit, protože ještě obsahují dost materiálu, který by se dal použít. Tak jsme u haldy z uranových dolů. Tady přiváželi ten odpad, který vyvezli z dolů. A tohle by pravděpodobně mělo být velice radioaktivní, ačkoliv podle mých měření dostávám tady docela různý podle toho, jak to namířím. Občas tady chytnu 150 nanosievertů, občas jsem dokázal tady chytit i nějakých 330, což bylo už mnohem zajímavější. Vlastně by to znamenalo, že vlastně tady v okolí bych si možná ještě mohl postavit podle evropské legislativy domeček, ale možná by to nebyl úplně ideální nápad. Samozřejmě to důležité, co bych rád zdůraznil tady je to, že tady chytám třeba 200 nanosievertů v tuhle chvíli a to je zhruba asi tolik, kolik já dostávám v mém pražském bytě, takže je možný, že tam někdo má nějaký nukleární reaktor, o kterém nevím. Pokud jo, měl by s tím něco dělat. Ještě bych chtěl říct, že vlastně na Svatý hoře, tak tam jsem naměřil 300, což už bylo docela zajímavý. Říkal jsem si, možná by tam stálo za to trochu vytěžit něco, ale je to pravděpodobně, a teďka tady budu vyloženě tahat nějaké informace z toho, protože tam bylo použité stříbro, které vlastně bylo vytěženo Příbrami, takže je možný, že bylo nějakým způsobem, řekněme, kontaminovaný nějakýma uranovými složkama a dávalo by to tam větší hodnoty. Opravdu nelituju, že jsem si udělal ten dlouho odkládaný výlet do Příbramy, abych se kouknul za uranem, ale na férovku to nejzajímavější tady zatím byla právě ta Svatá hora, což je docela působivé místo a hlavně to jejich super dlouhý schodiště, které vede vlastně až do centra Příbramy, je fakt krásný, takže jestli se chcete kouknout, tak koukněte na tohleto a nezapomeňte, že Hornické muzeum je otevřeno od dubna do října, jo? Takže když přijedete třeba, já nevím, 25. nebo 26. února, když je víkend odložených výletů, tak budou mít zavřeno.